Ano. Za 100 let to tady bude bílé a prázdné. Tohle je moje město. A moje ulice. Na začátku byla myšlenka. Pražské veletrhy Václava Boháče. Václavova vize byla nekompromisní. Mělo-li se začít s výstavbou moderního obchodního města, muselo mít všechny atributy současného velkoobchodu. Kanceláře, kino, restaurace. Funkcionalistický návrh Oldřicha Tyla a Josefa Fuchse v soutěži zvítězil. Navrhli světlo pronikající velkorysými okny a světlíky ve střešní konstrukci. Dva vnitřní prostory. Jeden úzký a vysoký. Druhý rozlehlý a relativně nízký. Muchovy dějiny slovanského národa zde budou působit téměř nepatřičně. Podzim 1928. 500 tisíc návštěvníků. Le Corbusier si prohlíží palác a pochopí, jak musí vytvářet velké budovy. Města ve městě s obytnými střechami a vnitřními ulicemi. Přístupné a zalité světlem. Válka. Mými ulicemi pochoduje gestapo. Zabavený židovský majetek plní výstavní kóje. Znárodnění. Paláce pro veřejnost v podstatě uzavírá. Přízemí obsazuje Tuzex. Léto 1974. Oheň začal ve 4. patře. Bleskově se šíří. Po širokých chodbách. Po kobercích. Po stěnách. Oheň bouří už 6. den. Ohořelé předměty se nesou vzduchem až na 2. břeh řeky. Dnes zapisují na seznam kulturních památek. Má nulovou finanční hodnotu, ale i teď je ztělesněním logiky a optimismu první republiky. Společností rezonují návrhy na jeho obnovu. Nemocnice, studentská kolej, československé aerolinie, projektový ústav. Prosinec 1995. Slavnostní otevření. Proudící davy nahradilo moderní a současné umění Národní galerie. Bílá. Je všude. Na zdech, na podlaze i na zábradlí. Okna jsou teď zrcadlivá. Zvenku už není vidět dovnitř. Zmizely markízy a náměstí. Přibyly živé ploty a příkop. Tohle je teď moje ulice. A moje město. Představte si, že výška stropu už není limitující. Výstavní prostory nejsou nijak členěny. Že je dost místa pro vzdělávací aktivity. Že neexistuje žádná optická bariéra. Před budovou není kamenná hráz. Před budovou je opět veřejný prostor.